Takže dobrý den, dneska pokračujeme druhou kapitolou a to je mechanická energie. Zase pojem energie nebo veličinu energie znáte už ze základů, jako elektrickou energii budete znát, tepelnou energii, světelnou energii. My se dneska budeme věnovat energii mechanické, protože se pohybujeme v mechanice. I ta mechanická energie má několik složek nebo několik částí. První je energie kinetická. Česky bychom řekli pohybová energie. Protože těch energií je víc, tak vždycky energii značíme velkým E a dodáváme index podle přívlastku. Takže kinetická má index K. Vidíte, že nad symbolem není šipka, takže i energie jakákoliv je skalární veličina. Energie souvisí s veličinou, kterou znáte z minula, a to je práce. Dodejme mechanická práce, když se pohybujeme v mechanice. Vlastně energie vyjadřuje schopnost tělesa konat práci. Vy sami také, když nemáte energii, tak nepracujete. Takže i tady to platí. Takže vždycky jakákoliv energie vyjadřuje schopnost tělesa konat práci. Tím, že jsme řekli, že ta kinetická energie je také energie pohybová česky, tak je jasné, že ta kinetická energie je rovna práci, kterou vykonáte na, když to řekneme ne úplně hezky, na rozpohybování tělesa. Tedy na případ, kdy máte těleso v klidu a uvádíte ho do pohybu. Takže kinetická energie je rovna práci, která je potřeba na uvedení tělesa z klidu do pohybu. No a to my umíme vyjádřit. Takže práce je, zmíte z minula, síla krát dráha. Sílu umíme spočítat jako součin hmotnosti a zrychlení. Dráhu, řekli jsme, že je to na rozpohybování, tedy na situaci, kdy původní rychlost nebo počáteční rychlost byla rovna nule, tak dráhu tohoto pohybu spočítáte jako jedna polovina a krát t na druhou. Když se na to podíváte a nějak rozumně to seřadíte, tak konstanty dáme jako první, to znamená zcela určitě polovinu, určitě hmotnost, ta se také nemění. Teď tady máme A krát A, což je A na druhou a T na druhou opíšeme. Teď malinko odbočím problém matematiky. X krát Y, to celé na druhou. Tedy otázka, jak umocňujeme součin. Součin umocníte tak, že umocníte vlastně oba dva členy. Tedy x na druhou krát y na druhou. Něco podobného máme tady. My tady máme a na druhou krát t na druhou. Takže s využitím tohoto vzorečku je to totéž, jako kdybychom si to napsali m krát teď a krát t, to celé na druhou. No a teď, co je tadyhle ten součin? To znamená zrychlení krát čas. Řekli jsme, dneska už asi po třetí, že je to zrychlený pohyb s nulovou počáteční rychlostí. No a krát t je právě rychlost tohoto typu pohybu. To znamená, že dostáváme vztah pro výpočet kinetické energie jedna polovina m krát v na druhou. No a protože jsme říkali, že práce a energie jsou si rovny a my jsme chtěli vyjádřit tu kinetickou energii, tak dostáváme ten výsledný vztah půl m v na druhou. Když se na to podíváte, tak polovina a hmotnost jsou konstanty. Jinými slovy, ta kinetická energie závisí
přímo úměrně na druhé mocnině rychlosti. Takže jakmile se těleso pohybuje, tak má vždycky nějakou pohybovou nebo kinetickou energii. Jednotkou každé energie, stejně jako práce, je také jeden joule. Ten joule vychází jednak tady z toho vztahu, že energie vyjadřuje schopnost tělesa konat práci, a druhak zase odvozením nebo respektive dosazením do toho definičního vztahu za jednotlivé veličiny odpovídající jednotky, tak se dostanete zase na rozměr jednoho joulu. No a teď je tady ten okamžik, kdy se vrátíme k příkladu, kterým jsme končili minule, to znamená tou prací u toho nákladního auta, a vy jste práci počítali relativně složitě přes sílu a přes dráhu. Teď víte, že ten způsob bude jednodušší. Takže jenom připomenu zadání toho příkladu. Pokud vám se žitě zbylo místo tam u toho předešlého, tak se samozřejmě to řešení hodí i k tomu předešlému příkladu, jinak si to přepíšete znova. Zase auto o hmotnosti 6 tun se rozjíždí z klidu, takže během 12 sekund získá rychlost 18 km v hodině. A vaším úkolem bylo spočítat práci. Takže máme zase všechno převedeno na správné jednotky. A druhý způsob řešení nám říká, že práce je rovna vlastně té kinetické energii. No a protože kinetickou energii jsme si teď ukázali jako jedna polovina mv na druhou, tak po dosazení jedna polovina 6×10³ × 5² dopočtete číselně a předpokládám, že vám vyjde stejný výsledek, jako jste počítali ten první způsob řešení, a že zjistíte, že samozřejmě přes tu energii, pokud to jde, je výpočet jednodušší a rychlejší. Takže tímhletím končíme kinetickou energii a půjdeme na další druh energie, a to je potenciální energie. Takže pokračujeme druhou energií mechanickou, a to bude energie potenciální. Už víte, že každá energie se značí velké E a že dáváme index, který odpovídá počátečnímu písmenu toho přívlastku. Takže potenciální energie E s indexem P. Ty potenciální energie zmíníme dvě. První bude energie elastická, energie pružiny. A protože je to druh potenciální energie, tak i tady zůstává symbol E s indexem P. Vy víte, že vždycky ta energie odpovídá práci. U té elastické energie je ta elastická energie rovna práci, kterou vykonáte při stlačení nebo protažení pružiny o nějaké x. Takže ještě jednou. Elastická energie je rovna práci, kterou vykonáme při stlačení pružiny o nějaké x. Takže zase. Elastická energie je rovna práci. Tady vám nebudu odvozovat ten vzoreček. Budete muset věřit vztahu pro elastickou energii jedna polovina k×x². Ještě než půjdem k těm jednotlivým symbolům, tak i tady samozřejmě jednotkou je jeden joule.
A vracíme se k tomu vzorečku. Řekli jsme, že je to práce na protažení o nějaké x. To znamená, x je stlačení nebo protažení, pro které budete počítat tu práci. Znova opakuju, je to to stlačení protažení, pro které počítáme práci. To malé k je jakási materiálová konstanta té které pružiny, říká si tuhost. Když si představíte různé typy pružin, počínaje pružinku, kterou máte třeba v propisce a porovnáváte to s, v úzovkách pružinkou, která je v tlumičích auta, tak je jasné, že ta pružina nebo ty dvě pružiny se liší. Liší se právě tou materiálovou konstantou, tedy tou tuhostí. Takže kdybychom nějakým způsobem definovali tu tuhost, tak je to vlastně odolnost té pružiny proti deformaci. A výpočet té tuhosti je to poměr síly a protažení, které ta daná síla způsobí. Abychom ta protažení odlišili, tak to protažení, které způsobí nějaká deformační síla, označíme y. Takže tuhost pružiny je materiálová konstanta vyjadřující odolnost pružiny proti deformaci a je definována podílem deformační síly a protažení, které ta daná síla způsobí. Když dosadíme jednotky, tak v čitateli máme sílu, tedy newtony, ve jmenovateli máme protažení, tedy metry. A napíšem to do toho tvaru součinu, tak jak už jsme zvyklí, tedy newton metr na méně prvou, nebo newton na metr. A abyste správně rozlišovali x a y, tak si hned ukážeme příklad. Takže na stlačení pružiny o 1 cm potřebujeme sílu 3 newtony. Na stlačení nebo protažení je to jedno. Vypočtěte práci potřebnou na protažení pružiny o 20 cm. Takže ještě jednou, účinkem síly 3 newtony se pružina protáhne o 1 cm. A mě zajímá práce na protažení o 20 cm. Takže když se vrátíme k těm symbolům, tak počítáte práci na protažení o 20 cm, to znamená, těch 20 cm bude ta veličina, kterou jsme značili x. Takže x je 20 cm. Tím pádem už 3 newtony jsou deformační síla a ten 1 cm je to protažení, ke kterému dochází vlivem té deformační síly, tedy y. Takže první úkol, správně si označit veličiny. Druhý, samozřejmě nezapomenout, převést na jednotky. Protože když si vzpomenete, říkali jsme, že jednotkou tuhosti jsou newtony na metr. Takže bylo by chybou to nechat v centimetrech samozřejmě. Takže převedeme tady 0,2 metru a buď 0,01 nebo 1×10 na méně druhou. No a teď už víte, že práce bude odpovídat té potenciální energii. No a tu energii umíte spočítat jako 1/2
kx na druhou. Buď můžete dosazovat rovnou, nebo si stranou spočítáte to k. Ještě jednou f lomeno y. Jednotky máme už správné, takže 3 děleno 0,01. Dělíte-li setinou, je to jako když násobíte stem. Takže tuhost této pružiny, o které je řeč, je 300 N na metr. No a tu dosadíte do vzorečku. Nezapomeňte, 0,2 je na druhou. A zase na kalkulačce nebo z hlavy dopočítáte potenciální energii, která odpovídá práci potřebné na protažení pružiny o 20 cm. Takže máme příklad a pokračujeme druhou potenciální nebo druhým druhem potenciální energie, a to je tíhová potenciální energie. Je to zase druh potenciální energie, takže E s indexem P. Tahle té energii se někdy říká energie polohová. Takže už ten přílastek polohová je zřejmé, že bude nějakým způsobem souviset s polohou tělesa. A to s polohou tělesa k takzvané nulové potenciální hladině. Když slyšíte ten přívlastek nulová potenciální hladina, tak je jasné, že pokud je těleso na té nulové potenciální hladině, že jeho potenciální energie, tíhová potenciální energie, je rovna nule. A když si představíte, nejčastěji to bývá povrch země nebo deska stolu, takže máme nulovou potenciální hladinu a na ní máme těleso umístěno. A tíhová potenciální energie bude rovna práci, kterou vykonáme, pokud to těleso zvedneme do výšky H nad tu nulovou potenciální hladinu. Takže nulová potenciální hladina, tady máme označenu tu výšku H a toto těleso zvedáme do té výšky nad nulovou potenciální hladinu. Takže ještě jednou, tíhová potenciální energie je rovna práci, kterou musíme vykonat při zvednutí tělesa do výšky H nad nulovou potenciální hladinu. No a vy práci umíte počítat síla krát dráha, nebo síla krát posunutí. Tou silou, která tady bude konat práci, tedy změní polohu toho tělesa, je přemáhaná tíhová síla, takže F krát G, nebo F s indexem G, a tou drahou je tady ta výška H. Už jsem vám skoro napověděla, máme tady tíhovou sílu a zdávna víte, že tíhová síla je hmotnost krát tíhové zrychlení, takže M krát G. No a výška zůstává. Takže dostáváme vztah pro práci, kterou vykonáte, když zvedáte těleso do nějaké výšky, která odpovídá té potenciální energii. Takže M krát G krát H. Když se na ten vzoreček podíváte, tak vidíte, že zase ta potenciální energie závisí na výšce
ne toho tělesa, ale na výšce nad nulovou potenciální hladinou. No a jako každá energie, i tady je jednotkou jeden joule. Takže to je druhá možná potenciální energie, kromě té elastické, ještě ta polohová. Takže když bychom to shrnuli, tak v mechanice mají tělesa buď kinetickou, nebo potenciální, anebo obě energie. Jsou tělesa, která se jenom pohybují na nulové potenciální hladině, takže mají jenom kinetickou energii. Jsou tělesa, která se pohybují v nějaké výšce, tedy mají jak polohovou, tak pohybovou energii. No a pak jsou tělesa, která jsou v nějaké výšce nad podložkou nebo nad nulovou potenciální hladinou a pak mají jenom potenciální energii. Tadyhle k tomu se vrátíme příští hodinu, kdy si budeme říkat, jak to s těmi energiemi je při vzájemném pohybu nebo vztahu. A než to dneska skončíme, tak bychom si ukázali ještě jeden typ příkladu. A zmíněný příklad máme kladivo o hmotnosti 800 gramů, které dopadne na hřebík rychlostí 5 m sekunda na méně prvou. Přičemž hřebík zarazí do hloubky 2 cm. A vaším úkolem je určit odporovou sílu. Před dnešní hodinou byste tenhle ten příklad samozřejmě uměli také spočítat, ale počítali byste ho výrazně komplikovaněji, protože byste vlastně to museli počítat jako zpomalený pohyb, kdy vlastně by to bylo pro vás ne úplně komfortní. Teď už víte, že existují veličiny jako energie a práce. Když si představíte tuhle tu situaci a máte-li kladivo, které dopadne buď z nějaké výšky nebo nějakou rychlostí na hřebík, tak ono si nese svoji energii. Padá-li z nějaké výšky, tak nese potenciální energii, pokud dopadá nějakou rychlostí, tak nese kinetickou energii. A tahle ta energie se v okamžiku, kdy dopadne na hlavičku toho hřebíku, přemění na práci potřebnou k tomu zaražení toho hřebíku. Takže to, co jsem teď tady řekla, si zapíšeme fyzikálně, že tady máme kladivo s nějakou rychlostí, tedy jeho kinetická energie se zpracuje nebo přemění na práci, při které ten hřebík se zarazí do hloubky 2 cm. Kinetickou energii umíte spočítat, jedna polovina mv na druhou, vzpomeňte. Práci umíte spočítat, síla krát dráha. Tady úmyslně jsem ty 2 cm ještě neměla označené, aby vás ta hloubka nemátla. Ty 2 cm jsou tou drahou, jak hřebík změní svoji polohu. Když se na ty veličiny podíváte, tak zase samozřejmě převést, takže hmotnost na 0,8 kg a tady na 0,2 metru. A vaším úkolem je vyjádřit sílu, takže F se bude rovnat půl mv na druhou lomeno S. No a teď už jenom dosadíme a spočítáte tu odpovídající odporovou sílu. Takže zase v rámci domácího úkolu dopočtěte číselně vykonanou práci. Ještě jednou, tadyhle v tom našem případě
to kladivo mělo rychlost, tudíž mělo kinetickou energii. Kdybychom měli nějaké velké kladivo, které padá z nějaké výšky a funguje stejně, zarazí nějaký kůl nebo něco podobného do nějaké hloubky, tak tam by nebyla kinetická energie, ale energie potenciální, která by se přeměnila na práci. Takže po dnešní hodině znáte všechny mechanické energie. Takže děkuju a příště budeme pokračovat.